Dámy a pánové, sledujete šokující show se skutečnými příběhy Žaneta Show. Někdo má v posteli plyšáky, někdo milence a někdo prase. To nechci nikoho urazit, ale prasátko v posteli, to bude téma dnešní Žaneta Show. No, ten nádherný úvod. A načasoval jsi to krásně. No jo. Já jsem ho teda původně nosila v kabelce, pak v báglu a teď už ho vozím v kombiku. Přece jsem normální a nekoupila bych si takhle obrovský prasátko do 2 garzonky v Praze, že? Kvůli prasátkům jste si vzali barák na hypotéku. Všichni řeší váhu, ale já si myslím, že to nejhorší, co vůbec je, to agresivita. Já vám pomůžu. Ono se mu nechce, já to chápu. On možná ví, že tady je řezník. Jestli byste paní Martině třeba pohlídal karkulku na víkend někdy. Jako s tím by nebyl problém, jestli by se... Prasátko už jsem si odložila a je čas přivítat mého prvního hosta. Je jím Martina, která má 130kilovou karkulku. Přivítejte Martinu Kacerovou. Martino, jak vás napadlo si pořídit prasátko? A když jsem viděla to prasátko, jak mě tady počuralo, měla jste nějakou zkušenost nebo věděla jste, co vás čeká? Vůbec ne, protože karkulka je asi takový jeden z nejstarších gaučáků městských, takže před těmi 10 lety nikde nic nebylo, na internetu byl jeden jediný článek, táto kup mi prase. Dneska už vím o tom, že to byl blábol od začátku až do konce. Ale manžel je těžký alergik, je alergický na kůži koček, psů, koní, takže pro nás to bylo řešení. Manžel našel na internetu nějaký článek o lidech, kteří kvůli alergii, byli to nějaký zahraniční chovatelé, si pořídili prasátko místo psa, to byla taková výzva, řekl, hele, co kdybychom si koupili prasátko, tak já jsem okamžitě během 2 dnů sehnala prasátko, jeli jsme si pro karkulku do Boskovic, no a samozřejmě jsme nepočítali s tím, že bude takhle veliká, ale my se nepočítáme mezi ty majitele podvedený, protože paní Eva o tom taky nic moc nevěděla a na dotaz, jak asi bude karkulka velká, tak říká, no já nevím, tady je máma, tady je táta, tak asi takhle. Tak jsme si odvezli karkulku, byla do dlaně a dneska má 136 kg. No, kupujeme jí postele a auta, protože už se jen tak někam nevejde. A když vám ukazovala maminku a tatínka, tak jak ti byli velcí? No, tatínek, už byla hrozná tma, takže čerta jsem moc neviděla. Ale maminka vůbec nebyla velká, přece jsem normální a nekoupila bych si takhle obrovský prasátko do 2 garzonky v Praze, že? Ale my už dneska víme, proč to je. Tehdy jsme to nevěděli, nevěděl to nikdo. Ty prasinky, když od 1 roku mají malá prasátka, tak oni stále vyrábí ta malá prasátka v tom břiše a tolik nerostou, jako když nikdy žádná malá prasátka nemají, tak proto ta maminka je prostě oproti karkulce dneska 5nová. A když jdete s karkulkou ven na procházku, chodíte s ní na procházku jako se psem? Ano. A kolikrát denně se musí venčit? No, měla by se venčit alespoň 3krát denně, protože prase jediný, co platí, jako z těch pořekadel, že je někdo špinavý jako prase a smrdí jako prase, to jsou nesmysly, prase nesmrdí. No, já nevím. Dále. No, trošku to cítím. Ale co teda platí je, že teda je někdo línej jako prase, protože kdyby prasátko mohlo žít po svým, tak leží na té sedačce u té televize a nezvedne se o tamtud, ale pro jejich dobrý vývoj, pro to, aby byli zdraví a byli tady s náma dlouho, tak potřebují pohyb, takže karkulka chodí dneska 2krát denně z donucení, ale protože teda není kastrovaná, tehdy nám neměl kdo poradit před těmi 10 lety, takže ona každý měsíc teda má své dny a to pak chodí velmi ráda, velmi daleko a velmi dlouho, protože honí po těch lesech ty divočáky a chce teda nutně toho ženicha, tak to potom mám takových ujde i 20 kilometrů. No. A když jdete ven, co na to vaše okolí? Jaké jsou reakce, když se procházíte s prasetem na obojku?
na vodítku? Tak samozřejmě jsou i humorné situace, tak v místě, teda, kde jsem měla obchod a kam se mnou chodila Karkulka každý den do práce, jak ji všichni znali, tak ji jsem tam znali z té televize, tak jako se s ní chtěli fotografovat. A já jsem teda nezažila, v té Praze, Praha je velkoměsto a nezažila jsem nějaký hnusný reakce. Členové v Brně třeba, tam už to mají jinak, já nemám nic proti Brňákům, ale fakt jsou takový nějaký divný, protože ty naši majitele, co mají prasátka v Brně, tak ty mají největší teda jako potíže tady s tím. No ale zažili jsme i takový hezký jako historky, jsme na výletě třeba v Prachovských skalách a šli jsme Císařskou stezkou nahoru, Karkulka šla první, měla na sobě ty kšíry, takovýhle světlo na těch kšírech to svítilo a my jsme se tam dvě vedle sebe nevešli, tak ona vyšla na tu vyhlídku jako první a rozhlídla se. Tam byla táta, máma, 4 děti. Otec kryl tělem rodinu a křičel: pozor, divočák, nehýbejte se. Jsem říkala: výborný divočák, pane, vy jste v životě neviděl divočáka. Koupil si tady v lese v nějakém shopu kšíry. Zeptám se rovnou do publika. Co si myslíte, nebo co byste si myslela o člověku, který venčí, má na vodítku a na prostě prase? No, já jsem se s takovým člověkem ještě nesetkala, ale když bych si to takhle představila, no asi bych byla hodně překvapená. Jako, takže když vidím, že tak 130 kilový, tak no, koukala bych asi. Přišla byste si jako, jestli si můžete pohladit a jak se jmenuje? No, asi bych přišla se zeptat, jako, jak k tomu praseti přišla, ale jako pohladit asi úplně ne, no. Děkuju. Co vaši známí, co rodina, jak na to reagovali? Tak my jsme si Karkulku pořídili s manželem, takže my jsme si ji tak jako pořídili vlastně jako třetí dítě, protože tam ty už byli skoro dospělí. Fakt je ten, že syn, tehdy mu bylo nějakých 13 Standovi, tak nejdřív plakal ten první den, protože říkal: mami, já s ní nikdy v životě nepůjdu ven, protože co tě to napadlo s prasetem, všichni se mě budou smát. Dneska jsou z nich úžasná dvojka, ještě na ní lovil ženský. Takže, a ulovil nějakou? No, a tak Standa je určitě strašně rád, že Karkulku máme, protože když mu bylo 16, tak Karkulka už špatně chodila ze schodů v našem pražském bytě, tak jsme ten náš pražský byt nechali tomu 16letému Standovi, odstěhovali jsme se na chatu s tím prasátkem, takže on vlastně je dneska strašně vděčný, že jsme si prase pořídili, protože měl od 16 volný byt. Nechala byste se zbalit na prase? A jo, to by bylo zajímavý. Já mám ráda netradiční věci, jako. Takže určitě jo. No tak je teďka syn zadaný? Ježišmarja, pardon. No, já myslím, že teď není tak. Ale vy jste, tak asi to ne. Tak si pak můžete vyměnit kontakty a vy můžete jít na procházku se synem a s prasetem a uvidíte. A zeptám se, vy jste říkala, že to vlastně bylo kvůli manželově alergii. Stejně nespůsobilo to prase mezi vámi nějaké rozbroje, nějaké rozpory? Vůbec ne, naopak, protože my jsme třeba, až když jsme si pořídili tu Karkulku, já vždycky říkám, že na ty dvounohý děti jsme byli ještě hrozně mladí a že jsme jako měli počkat, ale ta Karkulka už přišla v tom správném jako věku. Že máte jako dítě trošku. No jasně, to je naše třetí dítě a ta třeba viděla víc hradů a zámků než ty dvounohý děti. A tak jako my to máme takhle. Dcera třeba, když přijede na chatu, tak se ptá, jestli si může půjčit Karkulčin šampón. Ona má šampón. A syn, když otevře ledničku, už úplně běžně říká: můžu si vzít ten jogurt nebo je to Karkulky, takže my to máme takhle. Ne, musím říct, že prostě jsme si pořídili jsme si třetí dítě na starý kolena. No. Takže ona má svůj šampón, svůj jogurt v ledničce, co má ještě za takovéhle luxusní? A pak bohužel máme společnou postel, což je špatně, protože to jsme taky nevěděli tenkrát, že když jednou dáte prasátko do postele, tak oni jsou strašně inteligentní, velmi si pamatujou, kde jim je dobře, takže už z té postele vlastně nikdy jako nevyleze, jenomže tím, jak rostla, s tím jsme taky nepočítali, že bude mít těch 130 kg.
tak pak jsme si museli teda koupit větší postel, ale už našim členům doporučujeme výrobce, který teda dělá na zakázku postele. My máme 2,40 na 2,40, protože to je záruka toho. Karkulka chodí spát jako první a nějak si lehne. A tak pak už leží a nikdo s ní nehne. Takže my jsme u takových těch konfekčních postelí nikdy nevěděli, kde budeme mít hlavu a kde budeme mít nohy, protože jsme se museli tak jako přizpůsobit. A tahle postel 2,40 na 2,40 už je tak úžasná, že tam vždycky nějak ležíme vedle sebe. No. Takže od malička s vámi spí v posteli. Od druhého dne. Od druhého dne. První den to nechápala ještě z toho chlíva, já ji chápu, tak si přinesla tý malý polštářek, ten si dala vedle nás a fakt je ten, že v noci, kdykoliv jsem otevřela oči, tak na nás koukala. No a druhý den už prostě byla v té posteli a z té už vlastně nikdy nevylezla. No. A nemá to teda nějaký vliv na váš jako manželský postelový vztah? No, nemá, my jí přikryjeme hlavu. Je manžel schopný a ochotný nebo rád se postará o Karkulku? Nebo... Určitě, 100%. My jsme si ji pořizovali spolu, takže, ale jak jste se ptala na to, jestli jsme se nikdy nehádali, tak teď se trochu hádáme, protože prostě ta Karkula má nadváhu, jako velmi má nadváhu a mně je vyčítáno, že to je moje vina, protože já jí předspávám a pak v noci taky chrápe, protože má tu nadváhu, takže manžel někdy se rozuří a jde si lehnout nahoru, ale nadává mě, ne Karkulce, a tak to má být. No. A manžel nechrápe? Že mu... Jo, taky chrápe. Někdy jsem si říkala, že to natočím, protože jsem si říkala, to je strašný. On nadává, že Karkulka chrápe, já ležím mezi nima. A když to potom máte z obou stran, tak to je prostě strašné. Zeptám se, jestli byste si chtěla ještě pořídit další prasátka. No, to už nebude tak legrační, protože prasátka jsou dlouhověký zvířata, žijou i 20 let a Karkulce je 10, mně je 45, takže já prostě už je tady to riziko, že já bych to další prasátko, který bych si pořídila, taky nemusela přežít a i když mám hodný děti a vím, že by se určitě o prasátko postarali, tak ale vím, co to sebou nese za úskalí a Karkula je výjimečný prase dneska, když už registrujeme 200 prasátek, tak vidíme, že všichni nejsou zdaleka takhle hodní a to i když mě někdy ty děti štvou, tak tohle jim udělat nemůžu. Jak řešíte dovolenou, nebo když někam potřebujete jet, kdo se o ní stará, nebo asi máme tu výhodu, že má ráda toho bráchu, toho syna našeho, takže jí může když tak hlídat teda Standa, ale... Slyšíte to? Většinou teda se střídáme s manželem, protože když Karkulku hlídá syn, tak je tam velké riziko, že pak po celou dobu naší nepřítomnosti budou jenom ležet na té sedačce a budou se spát. A při tak brácha za ségrou prostě. No, takže jako střídáme se. Jako letos bychom chtěli, že máme výročí, já mám ty půlkulatiny, tak bychom chtěli aspoň na 4 dny odjet, tak snad bude Standa hlídat. No. Prasátka má rád i můj další host, a to především na talíři. Rád navštěvuje zabíječky a jeho povolání říká vše. Řezník Jan Štěpánek. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Krásný, já potom nabídnu. Kdybyste někdo chtěli, tak se vezměte. Když to voní. To tam takhle stranou. Tak co vy a prasátka? Jaký máte k ním vztah? Já určitě, když se na mě podíváte, tak kladnej. Rád je, teď to řeknu, porcuju. Prostě, protože pocházím z vesnice, kde jsme chovali prasata a veškerý hospodářský zvířata doma, takže zabíječky byly každoročním rituálem, kde se sešla celá rodina, tetičky, strejčkové, bratranci, všichni přijeli a začala se zabíjačka. No a protože jsem k tomu nějak přičuch, tak jsem nakonec si to vzal i jako svoje povolání a jsem v řeznictví. Co máte z toho vepřového nejradši?
No spíš byste se mě měla zeptat, co nemám rád, protože z toho vepřového de facto se nechá použít všechno. A to, co jako v první chvíli vypadá, jako že to není dobrý na tom vále, když se vyndá ovar zrnce a teď lidi říkají, že to je tlustý a pak se z toho udělají trnice, je ta tlačenka, tak řeknou, je to dobrý. Takže veškerý maso, já nemám v tom opravdu nějakou věc, kterou bych nemohl. Nebo která by mě nechutnala. A co si myslíte o prasátkách nebo o lidech, kteří chovají ty prasátka jako mazlíčky? Kdybyste se mě zeptala před 8-10 lety, tak řeknu, to není možný, to je prostě hloupost. Teď se na to koukám úplně jinak, protože jsem měl možnost to vidět a smekám před těma lidma a je to hezký, mají k tomu obrovský vztah. To prasátko jejich je osobnost, je to člen rodiny vlastně, tak jako má někdo pejska, kočičku, králíka, morče, tak mají prasátka, proč ne? Úplně jsem žasnul, když jsem viděl i větší prasátka, tady se říká karkulka třeba 120 kg, podívejte se na mě, já mám 132, takže asi tak pro tu představu, jak je to veliký a žijou s tím úplně v pohodě, mají to vypiplaný, jo? Takže je to zajímavý, asi doma bych s tím neuspěl. Jo, tak teď jsem se chtěla zeptat, jestli byste paní Martině třeba pohlídal karkulku na víkend někdy. Jako s tím by nebyl problém, jestli by se... Dovolená. Jestli by se paní Martina nezlobila. Bylo by to asi tak, že by řekla nože, vidličky, všechno tady v předsíni, pak můžete dovnitř, jako to bylo dřív na Vandrech. To jsem se chtěla zeptat, jak byste karkulku vrátil? Vrátil, určitě jo, protože to, když vidíte, jaký ten člověk k tomu má vztah, tak jako doma chodím po zabíjačkách, není s tím problém, tady by s tím problém byl, protože to není prasátko, to už je osobnost jejich. Martina, já se vás zeptám, jíte vepřové maso? No, velmi málo, ale jíme. Můj muž třeba je takovej v tom lepší než já, můj muž nejí vepřový, takže já doma nevařím vepřový, ale když teda jsme na nějaký třeba objížděcí akci veterinární pro prasátka a zastavíme se někde v restauraci s naším panem doktorem, to je velký jedlík vepřovýho masa, tak si i já to vepřový dám. A musím říct, že prase je všežravec. Samozřejmě nevidíme to samozřejmě rádi, když ty prasátka jí, jako bílkovinu živočišnou potřebujou, kus masa potřebujou, já u karkulce vařím třeba drůbeží maso, ale nevidím ráda, když jí to vepřový, samozřejmě jak ze zdravotních důvodů, tak z těch etických, no. Ale nejste prostě vegetariánka, dáte si i vepřový. To nejsem. Honzo, kdyby vám žena přinesla jako dárek třeba k narozeninám prasátko, tak co? Ježiš, to by bylo krásný. Jo? Ale to se nestane určitě. Takže si myslíte, že u vás by proti byla spíš žena než vy? Určitě. Manželka to vidí ráda, když se dělá zabíjačka, tak jednak, jak jsem řekl, je to ten rituál, kdy se stmelí celá rodina. A je to hezký, je to teda i o práci hodně, ale aby přivezla domů prasátko a řekla, tady ho máš a budeme s ním žít, tak to by asi neprošlo. Tam jako na tohle to vím, že není prostě. A 4kilové zakreslé prasátko si pořídila původně i paní Lucie. Ale z toho prasátka vyrostl 120kilový pan Pinky. Prosím, přivítejte paní Lucii Sujovou a Pinkyho. Co se děje? Mám když tak tady piškoty. Pojď. Jsem připravená. Piškoty, jo? Johnny, pojď, Zlatičko, pojď. Ahoj. Já vám pomůžu. Ono se mu nechce, já to Já mám čistě dveře. On možná ví, že tady je řezník. Pojď, Johnny, pojď. Tak pojď. No, on nechtěl jít dveřma. Pojď. On přijde. Pinky, pojď. Tak takovýhle příchod hosta jsme tu ještě neměli. Já myslím, že už časem snad přijde. Lucie, jak jste k Pinkymu přišla? Já jsem prasátko, mě by nenapadlo nikdy prasátko mít. Já jsem vlastně jezdila do práce kolem Zvěrimexu, kde bylo terárko, v tom ty prasátka. A pak tam byl vlastně jediný Pinky. Prasátko se zvětšovalo, terárko se zmenšovalo. A mě ho bylo hrozně líto a říkala jsem si, tak to zkusím, nic jsem o tom nevěděla.
ani žádný prostě informace v té době nebyly, tak jsem si ho vzala domů, informace jsem tak nějak, nebo respektive získávala potom zkušenostma. A jak jenom byl velký, jak vypadal? Byl takhle černý? Byl takhle černý a byl ještě pruhovaný k tomu. A proč Pinky zrovna se jmenuje? To už ani nevím, jak to vzniklo, to Pinky. Já jsem si jenom představovala, že přijde takové růžové prasátko Pinky prostě. Nějaká, no, tak možná proto, aby pro tu představu, že si někdo vybaví růžový prasátko a ono přijde černý, no. Pojď ke mně. Jaká byla cesta sem, když vidím teďka, že... Mu nevadí to, jemu nevadí ježdění. On jezdí od malička v autě, já jsem ho teda původně nosila v kabelce, pak v báglu a teď už ho vozím v kombiku. Nesedí na místě spolujezdce, Ne, v kufru, ale občas mi kecá do řízení, takže musím jezdit opatrně a pomalinku s ním. Že chrochtá na hlas. Ne, to on jako přijde dopředu a teď takhle tím rypákem mi šťouchá do té sedačky a povídá jako prostě, hele mámo, jako vezeš poklad, tak jako přibrzdi a koukej podle toho řídit. A já o vás vím, že máte ještě doma jedno prasátko. 2. Ještě 2? Tak já vím ještě. jenom o Prckovi. Tak ještě Ferdu máme. Co váš manžel na to? Můj manžel je neuvěřitelně klidný člověk, strašný zlatíčko. Takže je takhle, s Ferdou jsem se ptala, jo. Nejprve jsem samozřejmě přijela domů, zařídila jsem tam to prostředí tak sousedy, manžela, dítě a prostředí tak, aby Ferda tam mohla být s náma. Ale... Nežádlí manžel na ty prasátka? Ne. On říká, ještě to, jak ta třetí se tam vešla, a on říká, hele, staráš se staraň o to ty, tak si sem to prasátko další vem prostě. Co na těch prasátcích tak milujete? Co je to nej? Oni jsou hrozně návykoví. A já vím, že až nebudu mít ani jedno, takže si pořídím další. A co ty prasátka mezi sebou, protože oni jsou dost dominantní, nežádný na sebe. To byl problém, ale de facto ještě s Ferdou je to doteďka problém. Oni, Prcek s Pinky, ty mají svůj pelíšek, ale Ferda ta spí někde jinde, protože on ví, že ji nesmí sežrat. Ale zároveň zase mu to nedá, že když jsou někde venku nebo prostě se potkají v baráku, tak jakože do ní tak jako dloubne. Jakože ty jsi přišla prostě poslední a vůbec jako panička je moje prostě a už jako u Ferdy už se stekal, no. Už byl jako, už říkal, mámo, hele, a to už je poslední prase a už prostě, už jako konec, jako. A vy bydlíte teda v bytě? My jsme si vzali barák na hypotéku kvůli nim. Kvůli prasátkům jste si vzali barák na hypotéku. A bydlí s vámi v domě? A spí s vámi v posteli? My máme teď teda postel v tom baráku vejš, takže nespějí, ale spávali a chybí mi to teda. Takže občas se přistihnu dole s nima. Takže jsou někde dole, oni mají nějaký svůj pokoj? Oni bydlí v obyváku, no. Oni bydlí v obyváku? Oni se nejdýl koukají na televizi, tak jsou v obyváku. Hlavně v obyvák je hnedka vedle kuchyně, takže... To mají spojený? No, takže aby měli jistotu, že neumřou hlady. A vy máte 5letou holčičku. Jak se snese z prasátky? Jak oni na ní reagují? Jak ji berou v té smečce? Pineš ten věděl dřív než já, že jsem těhotná. A protože manžel byl na misi, já byla vlastně sama s klukama, tak oni se o mě starali. Ale můžu říct, že luxusně. Když přišla návštěva, tak to jen tak někoho nepustil ke mně. Kluci myslíte teda Pinky a Prcek? Pinkyho s Prckem. Hlavně Pinky, ten se postavil a prostě ty se mi nelíbíš, ty prostě nepůjdeš k paničce. A hodil mě na záchod, když mi bylo špatně, byl zlatý, jako fakt zahříval mě v postýlce, když mi byla zima, nebo jsem schopná si zatopit. Já se zeptám, Martino, když k vám přijde návštěva, jsou někteří přátelé, kteří třeba k vám nechtějí přijít, protože je tam karkulka a myslí si, nebo bojí se, že to tam bude smrdět, nebo že karkulka je kousne, nebo... Ne, tak všichni přátelé ví, že prasátko nesmrdí a že nemá z čeho smrdět, když žije tak jako Karkulka nebo Pinky nebo prasátka jiných našich členů, když tedy nemusí tedy v 2 metrech čtverečních se venčit a spát, takže to určitě ne. A musím říct, že to třeba naopak přátelé ocenili, protože my jsme před Karkulkou měli zachráněnýho psouna prériovýho barouše, taková malá pozemní veverka, měli jsme ho 8 let a on byl
byl strašně zlej a nepustil k nám žádnou návštěvu a mnoho jich pokousal. Takže oni byli docela rádi, že jsme si pořídili prasátko, protože to nikoho nekousal. Fakt je ten, že pak když jsme se teda zorganizovali a už je nás napříč republikou 200, tak dneska víme, že to je spíš výjimečná situace, že naopak prasátka jsou velmi teritoriální a většina jich žádné návštěvy domů nepouští, protože to hlídají si svoje. A co je teda taky dost nebezpečný, to taky jsme zjišťovali, až když jsme byli zorganizovaný prasátka, nemají ráda majitele jiných prasátek. Tohle je výjimečná situace, kdy Pinky mě má docela rád. Ale jinak teda každého majitele prasátka cizí prasátko vyžene velmi důrazně. A kdo je u vás pánem v rodině? Je to váš manžel nebo Karkulka nebo vy? Já si myslím, že taková ta důležitá svině jsem tam já. Oni to tak prasátka mají. U prasat vládne matriarchát, takže tam ta důležitá je holka a ty kluci jsou takový pátý kola uvozu a u nás se to docela povedlo, i když jsme to neměli v plánu, že ta Karkula je fakt výjimečná a nebyly s ní nikdy výchovní problémy, že to prostě tak nějak vyplynulo a poslechne teda, poslechne mě a ví, že mám trošku navrch, ale jenom trošku. No to nejde s prasátkama jako se psema ukazovat jim tu nadřazenost jakoby bezmezně. S nima je třeba jednat na takový úrovni laskavý důslednosti a aby jenom trošičku ten majitel měl navrch, protože pak to špatně dopadá. Tady naše paní účetní by vám ukázala palec. Tak to teda vlastně neukázala, že ho nemá. Tak to se tam, vy máte taky prasátko doma a máte nějakou špatnou zkušenost, teda vás pokousalo, nebo ano. Co se stalo? Mám asi 9letou prasinku, letos jí bude 9. Pořídila jsem si asi 800 gramový takovýhle růžový nádherný salátko a pravda je, že už, já nevím, během těch 14 dní, co byla u nás, tak už byla strašně dominantní. A nejdřív se prala se psema, jsem měla 2 bišonky holky a jak teda rostla, tak začala teda být agresivní potom na mě. A vlastně vyvrcholilo to někdy v roce a půl, kdy jsem jí venku mazala uši, protože je růžová, spálila by se, takže on ještě neměla nějaký ten pud sebezáchovy. No a začala po mně, a takže tak jsme nějak nejdřív legrace, pak už to přestala být legrace a přeci jenom v roce a půl, přestože měla 21 kol, tak oni mají obrovskou sílu. A jak jsme do sebe strkali, tak mně se bohužel povedlo jí ten prst, ten palec strčit dozadu a nepustila. Jsme se váleli po zemi. Až teda já jsem pracně ho teda vytahla asi A máte nějaké následky, nebo? Nemám nehet samozřejmě, že dal se asi 2 operace, to bylo, tímto chci poděkovat Brandejse na chirurgii. Že vám zachránili jako palec. exota jsem tam byla, prasy ukouslo palec. No. A dá se to prase pak nějak potrestat, aby se to... Ne, prosím nás, to je právě to, co všichni tady všichni řešejí váhu, ale já si myslím, že to nejhorší, co vůbec je, to agresivita. To málo kdo ví, že 90% prasátek je agresivních. Manžel trval na tom, že ji musím dát pryč. Prostě, abych jí našla nový domov, ale ono jako agresivní, vykastrovaný prasince, 1,5 roku starý, u který jsem věděla, že strojnásobí váhu, že jo? Tak víte co, kam jako to není, neumístíte malý prasátko na to, tak jsem prostě různý alternativy, takže jsem doma, tak jsem i mlžela teda dost dlouho doma, dávala si na čas a pak teda jsem vyklidila šatnu krásnou velkou, kterou jsem doma měla s oknem, s ústředním topením a začali jsme teda novej režim, žádná postel, svůj pelíšek, misku a vzala jsem to teda do režie a chodí si ven, jak já chci. Se zvířatama buď se střídají, buď jdou zvířata. Mám to už tam tak krásně vycepovaný, že já jenom v jídelně zařvu prasy nade. A i vlčák, který ho mám doma, všichni se odeberou do zadního traktu domu a čekají na to, až prasinka prostě, 2 hodiny jsou oni, 2 hodiny ona, takže takhle. Dá se vycvičit? Máte vycvičenýho Pinkyho, když to v se dají vycvičit. Oni poslouchají, ale když se jim chce.
Takže to je takový jakože... A umí nějaký povely nebo umí třeba aport? udělat, no tak to zrovna ne, ale umí třeba štěkat. A může nám to ukázat? No, to by musel utíkat, to by vyloženě jakože i venku jako spíš. Jakoby, že jako běží že se a štěká. rozeběhne a dělá Vrtí tím ocáskem, to je jako u psů, že je spokojený už? Ne, to je takový normální. Jako samozřejmě, když ho natáhneme a ho rovně, tak to znamená jako, že pozor teda, jo? Že jako něco Já to budu pozorovat. No. A nebo když pomlaskávají, tak je to taky takový varovný, jako že se něco nelíbí a že chtějí kousnout třeba nebo zaútočit. A takhle hlavně, když se jich nesmíte bát, těch prasátek. To je hrozně důležitý. Samozřejmě, já mám třeba, moje máma si s ním nerozumí, s Pinkem, a když přijede, tak za Pinky ví, že se ho máma bojí, tak jí třeba honí. A štěká. No a štěká třeba, no to. Jenže moje máma furt říká, že chce držet dietu, tak já vždycky chvilku nechám, ať se proběhnou a on to taky vždycky po té zimě potřebuje. Ale když na něj zakřičíte, tak on jako přestane, že vás to poslechne, že jako má tu autoritu. No. Já jsem slyšela, že ta prasátka mají i nějakou pubertu, kdy jsou právě jako nezvladatelná, to možná je s tou agresivitou spojené. Kdy ta puberta probíhá a jak se to projevuje? To je v průběhu, takhle, každý to prasátko má tu pubertu samozřejmě jinou, ale ta puberta měla tak nějak do toho po tom 3. roce skončit. Já jsem třeba úplně naše v podstatě ani pořádně tu pubertu nepozorovala, anebo mu zůstala do teďka, protože oni třeba, když jsou doma sami, tak se nudějí a třeba peřinu vám šlohnou. Takže já třeba přijdu domů a mám tam prostě nasněžíno. Ale úplně brutálně, takže... Takže dělají i na schvály, že se třeba naštvou, tak udělají nějaký na schvál. Kradou peřiny, deky, stelou si, vždycky si to natáhají k sobě do pelechu, tam to roztrhají úplně na cimpr-campr. Martino, co vám udělala Karkulka za největší lumpárnu? Karkulka tím, jak nebyla nikdy sama, ona se mnou chodila do práce, takže a ta puberta u ní opravdu probíhala strašně tak jako úplně téměř nenápadně, takže já o tom, co jsou prasátka schopný, jsem se dozvěděla, že když jsme se zorganizovali a slyšela jsem ty ostatní příběhy těch našich členů, ale musím říct, že teda u nás, Pinky, prosím, u nás byl spíš problém s tím jídlem. Karkula si uměla otevřít ledničku, tak jsme na ní dali petlici, takže si uměla otevřít první petlici, druhou petlici. Jak se uměla petlici? No, normální petlici v železářství nějakou. No. Jsme přišroubovali na ty dvířka, aby to nešlo jen tak otevřít, aby prostě to bylo něčím jištěný ještě dalším. Říkám, 2 petlice se Karkulka otvírat naučila. Ona se naučila i tu 3, tu už jsem neuměla otevřít já. Takže tam to bylo úžasný, protože ona neustále něco kradla z té lednice, když jsme si nevšimli, když já jsem byla třeba ve vaně, tak odkráčela potichu do té kuchyně, otevřela tu ledničku a začala prchat třeba s platem vajec, ale prchala do ložnice, když to vzala přes tu postel rozestlanou. Takže my jsme spíš měli problémy s tím jídlem. Teda, a to je každý prasátko. Taky. Já nakupuju, Pinky vybaluje. Aha. A co zbyde potom? No, musím znova nakoupit. Aha, takže jeden nákup pro Pinkyho, jeden pro rodinu. Když je rychlejší, tak... Honzo, jak je to u vás? Máte taky petlici na lednici? No. Možná je to typ pro manželku. Chtěli mi ji tam dát, pak mě vyfotili v takový zajímavý pozici v křesle. Dali tam moji fotku, bylo to strašný, ale já jsem nedal na lednici petlici, já jsem ji promazal. Promazal jsem dveře u špajzu. A protože všichni chtěli, že jo, abych trošičku jako nějak s tím začal něco dělat, a já byl strašně žravej v noci. Tak jsem říkal nic, počkal jsem, všichni usnou. Nevzal jsem si samozřejmě jídlo, které bylo v lednici, protože to by manželka poznala, ale během 4 hodiny jsem měl na vaříno další, to jsem snědl. Umyl jsem nádobí, uklidil, dveře od lednice, to byly jenom šepot květin, od špajzu taky a šel jsem si lehnout, takže já jsem to vyřešil promazáním a tak a bylo to dobrý. Tu petlici jsem tam nedával. Vždycky jsem snědl něco, co nevěděli, co tam je. Takže se to vyřešil po svém. Ano, no taky to tak dopadlo. Já se vás, Lucie, ještě zeptám. Vy máte teda 3 teďka prasátka, zvládla byste jich třeba 7? Ne, já jsem říkala, to už je konečná, teď to 3. Prostě já chodím kolikrát spát v 1 ráno, než to všechno oběhám. Každému dávám prostě denně půl hodiny, že oni to prostě potřebují. Pinky třeba, když máme objížděčky,
nestíhám to. Stane se, že to nestihnu, tak je na něm znát, že mu i ta blbá půlhodinka, že mu prostě chybí. Takže 3 a dost. 3 a dost. Můj další host má doma 7 prasat. Prosím, přivítejte Štěpánku Kučerovou. Dobrý večer. Jak jste přišla k 7 prasatům? To se zeptejte spíš Martiny. Já jsem si pořídila jenom 1 prasátko. Taky mini. Ne, já jsem tušila, že tak nějak trošku vyroste, ale mě to nevadilo. Bydlím na farmě, takže prostě mě nevadilo, že bude třeba i větší. A to jste si pořídila to první jako mazlíčka nebo jako chov? Jako mazlíčka. Jako mazlíčka. Jako mazlíčka. A měla jste ho doma? Měli jsme Růženku doma ze začátku a Růženka teda jako jediná z prasátek, se kterýma jsem se seznámila, není čistotná. Takže s náma doma bydlela asi měsíc a pak jsme usoudili, že asi bude pro všechny lepší, když se přestěhuje do chlívka. A tak. No a pak už se to začalo nějak navalovat, že mám jako útulek pro prasátka, který se dostali nějakým, většinou ne vlastní vinou, do nouzové životní situace, tak potom můžou teda bydlet u nás. Takže to prasátko vám nejdřív udělalo chlívek z domu, takže jste ho dali do chlívku. No, víceméně, jako samozřejmě nějakou dobu jsem se snažila, aby to vypadalo jako kuchyně a obývák. Přestože Růženka vážila asi 7 kilo, tak vedla. No. Takže vytvářela chlívek prostě. Vytvářela se svůj... Ono právě bohužel hnedka po Růžence přišly 2 bráškové, 2denní salátka Kvído a Bivoj, který jejich maminka odmítla. Normální prasinka, když porodí a selata nechce, tak je sežere. A ona je nesnědla, ale neměla pro ně mlíko. A protože já jsem zrovna přišla o práci k 1. lednu, oni se narodili na Silvestra v noci a byla jsem velmi trudnomyslná. A prostě deprese, já jsem nepotřebná, patřím do starého železa, společnost mě nepotřebuje, rodina už mě nepotřebuje, ach. A tak mi kamarádka zavolala, jestli bych teda nemohla ty 2 chudáky, sirotky si vzít k sobě a vypiplat je. Takže jsem je piplala. Takže v podstatě z té kuchyně nikdy chlívek prasečí být nepřestal, protože oni bydleli teda v kuchyni. Všichni 3. Růženka k ním chodila jenom na návštěvu, to už mi přišlo, aby věděli, že jsou prasátka. Takže ona už byla někde v chlívku venku a oni byli u vás. Ano. A nežárlila? Ona hlavně, že tam měli ty mističky s těma dobrotama a pak tam taky měli ty hračky, jo, a to bylo to důležitý. Jo, prostě, to myslím si, že nežárlila, že prostě tam šlo hlavně o ty piškůtky a o ty mlsky a tak. Pak jste se rozhodla, že si teda zařídíte útulek? Ano, no úplně ne. To jako není, že prostě se jednoho dne probudíte a řeknete si, Hergot, já mám těch prasátek nějak málo. Jo, to tak opravdu není. Pak mi volala Martina, že bylo to před Vánocema těsně, že prostě hrozný průšvih, že prasátko v nouzi, že prostě co s ním a paní, že si ho nemůže nechat, že ho dostala ze špatných podmínek, ale že si ho nemůže nechat. Tak jo, no a pak už se to tak nějak jako... Takže teď už mám všichni volají, mám tady prase, jedeme. Ne, prosím vás, teď už mi naštěstí nikdo nevolá, protože myslím si, že i Martina ví, že s poslední Ferdou velkou, růžovou, byl náš prozatím útulek tedy naplněn. A to já vím, že ta je nějaká přes 300 kilo, že má, nebo jsem... No, to je ten normální klasická prasnice Landrasa, krásná, 6letá, plně dospělá, úžasná prasinka. A kolikže váží? To nevím, ale jenom hlava váží asi 30 kilo. Že když si tu hlavu prostě na mě položí, tak já teda prostě jako jsem přišpendlená a sedím a ani se nehnu. No a šimrám teda prase okolo očiček, protože to se jí líbí samo sebou. Je pro vás teďka slovo prase významově nějak jiné? To já kolikrát jim taky nadávám, takhle říkám, ty jsi takový prase. Když tam někde jdem a někde se mi vyválí a zase ta představa, že budu muset sprchovat, vždycky říkám, ty jsi takový prase, nebo když tady třeba patlá tu něco k jídlu, tadyhle po té dlaždička, no, tak mu vždycky Takže jako takový jako prase pro mě citový, jako hezký, ale zároveň i jim tak jakoby nadávám, takže...
Je zajímavé, že tady jste samé ženy, které vlastně chovají ta prasata, s tím, že jste říkali, že manželé jsou s tím v pohodě, ale znáte nějaké muže, kteří jsou přímo milovníci těch... Tam jeden Máme sedí. tady mezi sebou Milana Ševečka, bez kterého by to dneska už ani nefungovalo, protože to je důležitý článek našeho klubu. Jezdí s náma ty různý objížděcí akce pro ty netransportovatelný prasátka, bez něj by to nešlo. A myslím, že příběh Milana je taky velmi zajímavý, protože já bych řekla, že Milanovo a Markéčina Lilinka bylo nejdražší zakrslý prasátko, který u nás máme registrovaný a taky jim slíbili, že bude mít asi 5 kilo. Já jsem se chtěla nejdřív zeptat, jestli taky nejste řezník, ale ne, vy jste... Ne, určitě ne. A tak nám řekněte ten váš příběh. Já vím, že vy máte teďka prasátka ve střídavé péči. No, je to tak, no. Jak k tomu došlo? Došlo k tomu, že vlastně s přítelkyní jsme se jakoby rozešli, ale naše čunina po mně truchlila. Takže jsem Čunina, tam musel... vás tak jmenuje Čunina? Ne, ona se jmenuje Lily, ale prostě ona je čunina, je steward, Lily. protože hezky stříhá ouškama, takže má prostě jako víc těch věcí, ale došlo k tomu tak, že vlastně jsme se rozešli a ona po mně truchlila, to znamená přestala jíst, nevstávala ze svého gauče, který je čistě jenom její. Takže prostě volala se i panu doktorovi, takže jsem byl povolán a musel jsem jí vyloženě jezdit krmit prostě do městičky. Takže ona se do vás jakoby zamilovala a nechtěla být s tou vaší přítelkyní, nebo? Ne, ona mě nesnáší v podstatě. Já jsem vždycky byl ten článek, který tam byl jakoby rušivý element. Ale jakmile prostě ona zjistila, že já tam nejsem, tak jako si vynucovala to, abych já tam byl zpátky. Aby vás mohla odtamtud jako vyhánět zase. Aby měla jako hračku a zábavu, no. Aha. Takže vy teďka se střídáte s bývalou přítelkyní, že hlídáte vy potom ona, že se střídáte, nebo? Ne, jako Lily je vlastně u přítelkyně, ale já tam jezdím prostě jí říct jako ahoj a nakrmit jí prostě vyvenčit, aby jako věděla, že od toho tatínka nepřišla, no. A vy jste teďka zadaný? Ne, nejsem. Nejste. A myslíte, že by to mohl dělat nějaký problém nové přítelkyni, že vlastně máte prase ve střídavé péči? Tak jako buď to pochopí, anebo hledej někde jinde, jako prostě. Tak já se jdu zeptat slečny, která by šla na rande s prasetem a tady se synem paní Martiny. Tak co prase ve střídavé péči, to by pro vás taky bylo fajn? Jo, nevadilo by to, já to nevím. Výborně. Slyšíte to, jo? Já se ještě zeptám tady slečny. Co vy? Chodila byste s někým, kdo má ve střídavé péči prase, nebo kdo má doma prase prostě? A chodí k té bývalé přítelkyni současně teda, nebo... No buď by ho měl doma, nebo by chodil navštěvovat. Prostě by měl prase. Jo, to by mi nevadilo. Já mám ráda zvířata jakýkoliv. No tak to je úžasný. Tak dobře. Takže to máte dobrý, protože jestli by to tady to vypadá, že to nikomu vadit nebude. Já se vás ještě zeptám, tady říkala Martina o nějakém příběhu, že to bylo nejdražší prasátko tady v České republice, tak jak to? Určitě bylo, protože ono mělo být nejmenší prasátko v České republice, protože paní věděla, že fakt jako hledám malý prasátko. V tu dobu vlastně taky jsme neměli ty informace, takže mě ujistila, že skutečně bude mít 6 kilo, momentálně má 105 kilo a řekla si cenu 20 000 za to prasátko. Ježíš, můžu se zeptat, kolik asi stojí to prase, nebo kolik by mělo stát? To, co cena se tedy odvíjí od drzosti toho chovatele. Já mám taky hrozně hezký zážitek s Karkulkou, že když jsme si pro ní jeli, tak já jsem tehdy potřebovala vědět, kolik takový prasátko stojí, a protože v inzerátu stálo gettingenský zakrslý prasátko, tak jsem si našla univerzitu v Göttingenu, tam jsem se dočetla, že chovají teda laboratorní prasátka pro laboratorní účely, že teda ta cena se odvíjí od toho projektu, pro který to prasátko bylo vyšlechtěné. Byly tam ceny i 4 000 euro. A teď jsem byli na té cestě do toho Brna a manžel říká, kolik bude stát ta Karkulka. Já říkám, no paní říkala 1500. A teď v tu chvilku jsem se zarazila, říkám, Ježiši Kriste, teď já jsem četla tam, co když myslela euro. My to tolik nemáme. Říkám, máš sebou kartu do bankomatu, aby jsme když tak vybrali, nebo co když se nebudeš dusit, tak aby jsme jako teda na to prase měli. No, přijeli jsme tam a teď jsme zjistili, že se manžel nedusí, že se nedusí ani na tu maminku. Nedusí, že nemá tu alergii. Že nemá teda tu alergii a teď přišlo k tomu, říkám, tak my si ji teda vezmeme a Eva povídá, no, já říkám, kolik budeme platit. Říkám, no tak jak jsme se dohodli do telefonu, tak jsem vyndala těch 1500 českých korun, tak jsem je tam položila na ten stůl a v duchu jsem si říkala, Ježiši Krista, ať se nezačne smát, protože já už jsem ji nechtěla z náručí pustit a to bychom zase museli do Brna, do bankomatu. Takže byste zaplatili i 1500 euro. No jasně, když se nedusil, to byl úspěch, že jo. Pane Honzo, jenom kolik dal byste 1500 euro za prase?
Nebo 20 000? Nezlobte se, asi ne. No tak správně, ale mně se mi hrozně líbilo, že ta paní Eva přišla, vzala si těch 15 stovek, poděkovala mě spadl kámen ze srdce, kvůli tomu, že jí nebudu muset odložit kalkuly a jet někam schánět rychle další peníze. Takže ta cena opravdu se odvíjí podle toho, jak moc drzej je ten chovatel a jak moc si teda vymýšlí. Kolik stojí takové prase jako na jatka, když bych si chtěla koupit prase, teda s prominutím na jatka, tak kolik asi stojí prase? Tak záleží, jak je veliký. Počítejte nějaké 630-40 korun za kilo. Takže to je nějaký... 120 kilový prase. Jasně. Takže... Kolem těch 4 000. Když je to, ale to už je de facto v půlkách. Je to už je naporcovaný. Kolem 2 000, když to budete kupovat od soukromníka. A kolik teda by bylo třeba tady z Pinkyho jako obrazně třeba takových jelit? Nebo... Prosím? Kolik by z Pinkyho tady mohlo být třeba jelit? Žádný. Žádný, skutečně žádný. A já myslím, že rčení žije si jako prase v žitě se týká všech čuníků, o kterých jsme tady dneska slyšeli. A jestli jde o módní trend, a nebo výstřelek, a nebo je prase miláčkem a mazlíčkem budoucnosti, to teprve uvidíme. Dívejte se i příště na Žaneta Show. Co tady? Ahoj. A já už nemám pro tebe teďka ten tyško. Je, už mi takhle dá to tady. Takže už jste potřebovali.